Oldřich Kovařík s Jiřím Píšou, tentokrát s tuhle s tou nádhernou škodou Octavia. Další téměř domácí posádka startující pod hlavičkou pošumavského automotoklubu, tedy klatovského týmu. Jede se na... Než se kluk rozhýbal, tak učitelka už mluvila něco jiného. Thank you.
Škoda Octavia TS startující pod hlavičkou po šumavského automotoklubu. 23. příčka absolutně, ale my tady pro ně pro pány dva poháry máme. Tak oni vyhráli samozřejmě svoji kategorii, jak to jsme zvyklí. Vyhráli svoji třídu, na to jsme už taky zvyklí, ale já myslím, že ty poháry jsou hlavně za to, že upalovali zase ze všech sil. I ta jejich Octavienka. Taky se jim to na chvilku někde zastavilo, ale nevadí, zase soupeř dokázali předehnat. Jdete za rok nebo ne? Oni přijedovali za těch 8 let na ten 50. ročník. Kde jste se tam jednou za chvilku zasekli? No tak pojď se podívat, hele, tady dopředu, to je ten důvod. Jasně, ale na Muničáku jsme nabrali bažanta, člověče. A on měl tak ostrý zobák, že nám prorazil chladič. Takže jsme museli improvizovat, dali jsme to do pořádku a jsme tady. Ale bažanta máte naloženýho a zítra bude večeře. Ne, toho jsme se žrali včera. Skoro domácí Oldřich Kovařík starší a Josef Pížá se Škodou Octavia TS.